Tomáši, gratulace k postupu. Jaké jsou tvé první pocity po zápase? Tak v první řadě jsme samozřejmě šťastní, že jsme postoupili do Evropy, to byl vlastně náš cíl, což se povedlo a to je asi nejvíc. No. Chtěli jsme do Evropy, nechtěli jsme hrát jenom co týden ligu a to se povedlo. Každý hráč to chtěl, šli jsme si zatím teďka. Jak vám pomohla ta tvoje úvodní branka na sklidnění? Tak byla to nacvičená vlastně stávnadí situace. Jsem rád vlastně za trenéra Trusila, ten se s tím mazl hodně dlouho a vlastně trenér Koubek už mu říkal, že ty snadarky nám nejdou a dneska jsme se tím pomohli, což je samozřejmě super pro nás a samozřejmě pro mě, protože já jsem vlastně slízl tu smetanu, když to tam hrany prodloužil a já už jsem to jenom doklepil prakticky skoro do prázdné brány, takže jsem rád, že jsem stál ve správné chvíli na správném místě. Myslíš, že ta tvoje branka zlomila už ten definitivní odpor Kazachů? No, nemyslím si, ještě tam měli dobrý pasáž, kdy vlastně spíš jenom ale drželi balón, vlastně mají tam šikovný hráče, kteří to dokázali otočit, byli klidní na balónu, ale my jsme byli pořád aktivní, snažili jsme se pořád hrát vlastně ten náš fotbal, pak získ balónu a snažili jsme se podržet, takže si myslím, že ano, byli šikovní, ale my jsme se s tím dokázali poradit. Zítra nás čeká los, tak je nějaký tým, nějaká země, kam by si se vyloženě chtěl podívat? Anglie. Dobrý, všechno. Hned v neděli nás čeká další utkání, tentokrát doma s Bohemkou, tak jak bys pozval fanoušky, aby dorazili i v neděli, protože dneska dorazili opravdu ve velkém počtu. Jo, tak dneska dorazili, určitě nás hnali, šlo je slyšet, musím říct, že se tak i za stavu nás hnali, chtěli, aby jsme ty branky střelili, což se povedlo a určitě tímto povedeným výkonem, vlastně výsledkem bych je chtěl pozvat na zápas s Bohemkou a doufám, že nás to tak podpoří v neděli a my jim to splatíme jak výsledkem, tak i předvedenou hrou. Tomáši, děkuji, hodně štěstí v neděli. Díky, vidíme se.